Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou DĚTĚN 3 a jako tradičně začneme prvním cvičením a vy přečtete zadání. Přečti sloupce. Co nás dnes v těch sloupečkách čeká? Jsou to slova, ale pozor, všechna ta slova mají na začátku velké písmeno a za tím slovem je, jak tomu říkáme? Výborně, vykřičník. Takže to jsou krátké věty, jednoslovné věty a ten vykřičník to je od slova vykřikovat, že jo, vykřičník, tak nebudeme úplně vykřičkovat, ale ten vykřičník nás upozorňuje, že tyto věty nám něco rozkazují nebo přikazují. Pojďme si to zkusit. Všechny věty ve všech sloupečcích přečteme společně. Nádech. Seď. Hoď. Veď. Jeď. Slyšíte, jak rozkazují? Tak rozkazujte také. Jdeme na druhý sloupeček. Leď. Vrať. Sviť. Plať. No vidíte, jde vám to. Třetí sloupeček a stále na hlas. Hoň. Braň. Vstaň. Zvoň. A ještě budeme rozkazovat. Pojď. Chraň. Zkrať. Obrať. Výborně. Zvládli jsme to společně a přidáme k tomu ještě jedno interaktivní cvičení. Budete poslouchat kolegů a budete vybírat ten rozkaz, který řekne. Pojď. Kde je napsáno pojď? Buď mi to ukažte rukou nebo pastelka. Pojď. Posloucháme dál. Hoď. Hoď. Veď. Veď. Stále červená, už by to mohlo změnit. Seď. Seď. Jeď. Jeď. Agátka nás chválí a má za co, protože jste připraveni k tomu, abyste si přerušili video a zkusili tyto sloupečky přečíst samostatně. Až natrénujete, tak se vraťte, ještě si vezmeme další interaktivní cvičení a ještě si to přečteme psacím. Tak, držím vám palce. Tak, rozkazovali jste, to no, je dobře, takže rychlost, ale jo, vy to zvládnete. Trojka. Nahlas. Seď. Hoď. Veď. Jeď.

Stań. zwoń, Pojdź. Chrań. Skrać. Obrać. Výborně. Takže tohle jste zvládli. No a ještě si to přečteme jednou. Tyto věty, které nám něco rozkazují, ale psacím písmem. Tak máme to tady. Pojedeme řádky, nádech a zkusíme ty věty na jednom řádku přečíst na jeden nádech. Důrazy. Seď leď, hoň, pojď. Zase, nádech a jdeme na to. Hoď, vrať, braň, chraň. Třetí řádek. Veď, sviď, vstaň, zkrať. A poslední. Jeď, plať, zvoň, obrať. A cvičení máme přečtené. No a já už se těším, až se sejdeme u následujícího videa.